pár lidí v mém životě mohlo mluvit se mnou tím způsobem. To je fakt on, Darko Bezerovič. Dostaňte nám věc, je to rozkaz. Jasné. Krimikomédia. Někdo tady je. Vidíš a jiných duchov? Myslíš si, že si fízel? Řekni pravdu, umřeš rychlejc. No, je mu takto cuka Riťka, aby neskončil v také base, kam jako policie zašil kopu grázlov. S hvězdným obsadením. Chceš povedať, že ťa to ani trošku nebavilo? Nebavilo. Zase sa rozprávaš sám so sebou? James Blunt. Duch. Uvidíte na Jojke.